Dnes vám řeknu, jak otec zdržel dceru ve sklepě. Měl s ní 7 dětí. Případ šokoval celý svět. Rozhodně odebírejte tenhle kanál, ať už o žádné takové podobné video nepřijdete. Tak jo, pojďme na to. Kauza Rakušana Josefa Fritzla, jenž po bezmála čtvrtstoletí věznil a sexuálně zneužíval vlastní dceru, poutal mimořádnou pozornost médií jak v Alpské republice, tak i za jejími hranicemi. Případ incestu, z něhož vzešlo 7 potomků, se na veřejnost dostal před 10 lety, 27. dubna 2008. O celý rok později poslal soud Josefa Fritzla na doživotí do vězení. Stěží uvěřitelný příběh se začal odvíjet v létě roku 1984, kdy Fritzl omámil svoji tehdy 18-letou dceru Elizabeth a spoutanou jí zamkl v tajně sklepní místnosti svého domu v dolnorakouském Amštetnu. Později se ukázalo, že svou dceru začal zneužívat již od jejich 11 let a že Elizabeth plánovala odejít z domova. Aby Fritzl získal vysvětlení pro dceřino zmizení, přinutili napsat dopis. V němž oznámila svůj odchod z domova a žádala rodiče, aby po ní nepátrali. Podobný postup Fritzl zvolili při pozdější legalizaci 3 ze 7 potomků, kterému jeho dcera ve sklepě porodila. Děti byly podle Fritzlova tvrzení zanechány před dveřmi domů spolu s písemnou prosbou, aby se o ně prarodiče postarali. Trik s podvrženými vzkazy ku podivu zafungoval nejenom na nic netušící manželku, ale i na úřady, které trojici údajně odložených dětí svěřili manželům Fritzlovým do péče. Osud dalších potomků vzešlých z incestního vztahu byl výrazně horší. Jeden z nich zemřel krátce po porodu a Fritzl jeho tělíčko spálil v kotli. Další 3 děti museli žít v podzemí a spolu se svou matkou čelit Fritzlovým výhruškám, že jim pustí plyn, pokud se proti němu vzbouří nebo se pokusí o útěk. Své zvrácené počínání dokázal Fritzl udržet v naprosté tajnosti téměř čtvrtstoletí. Za tu dobu svou dceru asi 3000krát znásilnil. Zlom nastal v polovině dubna 2008, kdy jedno z vězněných dětí upadlo do bezvědomí a Fritzl zvolil z jeho hospitalizací. Lékaři chtěli kvůli stanovení diagnózy vyšetřit i nezvěstnou matku dítěte a proto jí prostřednictvím médií vyzvali, aby se přihlásila úřadům. Když Fritzlova dcera viděla výzvu v televizi, začala na svého otce tlačit, aby jí umožnil návštěvu nemocnice. Ten po týdnu váhání jejímu přání vyhověl a 26. dubna 2008 vyvedl všechny vězněné ze sklepa. S dcerou pak dojel do nemocnice, kde je zadržela policie. Muži zákona zpočátku Fritzlovu dceru podezřívali ze zanedbání péče o děti. Při jejím výslechu však vyplul na povrch celý šokující příběh, jehož pravdivost následně prokázala domovní prohlídka. Pachatel se k věznění a znásilňování své dcery doznal. Žádné stopy po případných spoluvinících policie nenašla. Ostře sledovanou kauzu dostal k rozhodnutí zemský soud v Zangpoodnu. Žalobce Fritzla obvinil z trestných činů vraždy, zotročování, znásilnění, omezování osobní svobody, těžkého donucování a incestu. Fritzl nejprve obvinění ze zabití a ze zotročování odmítl. Třetí den procesu však učinil plné doznání. Údajně ho k tomu přiměla výpověď jeho dcery, kterou zhlédl v soudní síni z videozáznamu. Porota nakonec uznala obžalovaného vinným a soud jej v březnu 2009 poslal na doživotí do ústavu pro duševně narušené pachatele. Případ Zamštetnu ve své době poutal mimořádnou pozornost veřejnosti a jméno Fritzl se v médiích stalo bezmála synonymem pro pachatele mimořádně závažných případů incestu. V roce 2011 budil v Rakousku pozornost případ dalšího Rakušana, který několik let sexuálně zneužíval své 2 dcery a s jednou z nich splodil 2 děti. Jedno dítě zemřelo a druhé trpí těžkým postižením. Soud ho za to poslal na 15 let do vězení. Přezdívku německý Fritzl si vysloužil nezaměstnaný řidič kamionu Detlef S., který byl v březnu 2011 nepravomocně odsouzen na 14,5 roku do vězení a následnému ochrannému dohledu za mnohaleté sexuální zneužívání své dcery a 2 nevlastních dětí. Detlef S. podle verdiktu soudu splodil se svou nevlastní dcerou 7 dětí. Podle mužova přiznání bylo potomků dokonce 8, ale jeden zemřel krátce po porodu. Podle rozsudku Detlef S. navíc obě své dcery vlastní i nevlastní prodával k sexu cizím mužům. Tak, to už je úplně všechno. Jestli se ti video líbilo, tak rozhodně klikni na tlačítko lajku. A jestli už nechceš přijít o žádné takové další video, tak klikni ještě na tlačítko odběru, vedle na tlačítko zvonečku a už ti vůbec nic neunikne. Tak jo, měj se hezky, čau. A samozřejmě se nezapomeň kouknout na další moje videa.